Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Tormented Souls. Minule jsem na začátku dílu řekl, že nám zbývají 4 hodiny, což bylo špatně. Myslel jsem, že nám zbývají 2 hodiny a s tím, že jsem chtěl říct, že budeme mít ještě asi tak 4 epizody tím pádem. Což znamená, že vlastně ještě asi 3 epizody i s touhletou, takže vlastně už jenom 2 po téhleté. Pokud všecko půjde smooth a pokud ne, tak budou ještě další 3. Každopádně, minule jsme dokončili ten náhrdelník, nebo co to bylo. Ale potřebujeme jak zjistit, jako na co vůbec použít. Tady z minule jsem měl tohle fat fucka hnusnýho, odpornýho hajzla. Úplně špatně mi z něj je. Každopádně, musíme nějak přijít na to, co dneska teda budeme dělat. Protože já absolutně nám tucha. Mrkneme se sem dolů ještě. Tady by už nikdo nikde dole v podzemí neměl být. Ještě tam je jeden týpek, pokud si dobře pamatuju, kterého jsme minule obešli. Já chci vědět, my si musíme jak určitě dostat sem. A já chci vědět tohle. Něco můžeme dát před skener. Moment. A fakt to jsem asi neměl dělat. A ne. Takže já potřebuji oko? To je skener na oči. Ok, musíme najít tu holku. Tu, jak ona se jmenuje? Emma? My jsme Anna? Nebo my nejsme Anna, že jo, ale prostě... Nebo jsme, jedna z nich z těch dvou holek jsme my. Teď nevím, která. Musíme se podívat. Anna z Diary. Takže my jsme Emma. Protože Anna je ta druhá, takže my jsme jakoby Emma, i když my se vlastně Emma nejmenujeme, ale... Nebo jmenujeme, jmenovali jsme se, než jsme se ztratili a přejmenovali jsme se. I don't know, chief. To bude vysvětlené všechno ještě určitě, nějak. My jsme ta ztracená dcera, že jo, ta druhá, takže my jsme ta Emma. Pokud to říkám dobře. Emma a Anna. Teď nevím, jestli vůbec říkám dobře ty jména, god damn it. Tady jsme zabili tohle, toho hajzla minule. Já jsem ani nevím, jestli jsem to vůbec stihl projít, bo já jsem docela jako zdrhal. No vypadá to, že jo. Ještě tu je jeden, nevím, jestli ho chci zabít, asi ho zabijem pro jistotu. Měli bychom mít dost broků, takže jo, máme 8 ještě. Takže to by nemělo být takový problém. A bych to taky nejradši udělal prostě z bezpečnostních důvodů, protože já jsem schopný nějak ještě umřít tady. Tím, že vlastně mě zabije on. Něco tady? Není to stěna. Dobré, tak jo. Dole bychom měli mít všecko, tady budeme potřebovat teda toho druhého člověka nebo nějaké oko. Druhé. Jsme se zpátky tady vlastně, v mauzoleu. Tak jo, ten druhý typek je tady. Tam, víte co, tam zkusíme jít až potom, teďko zkusíme projít pořádně ten vrch, bo my jsme minule ten vrch neprošli celý, my jsme rovnou šli jednou cestou a ta nás dovedla až sem. Takže zkusíme tu druhou část ještě, tady tu můžeme trochu speednout, tady je jen ta cesta. Tudma doprava se vlastně dostaneme tam zpátky, kde jsme byli minule a prošli to tam, tam se pak budeme muset vrátit a zabít to cápka a budeme se muset přes ten kostelíček nebo co to je, au. Moment, je tu vůbec něco? Neříkejme, že tady je hned cesta zpátky. Já už jsem to hrál nějakou dobu zpátky zase, asi týden, takže se omlouvám, ale jestli si něco nebudu pamatovat. Jo, tudma jsme minule nešli, ne? Mám pocit. To jsem neměl dělat. The fuck are... Je tu něco? Není. Takže tudma. Tady je nějak moc těch značek. Proč je tady ukázané, že tu je... nahrávačka nějaká? You should not have entered here. Oh, fuck. East... No.
Earth. Aha, jasně. Voda, oheň, země, vzduch. Chápu. Ah, kurva. Wooden door. Metal door. No, iron, dobré. Tohle bude golden door. Tohle bude bronze door. Copper door, sorry. Preparing to start new adventure, I wish only to find what every ambitious man looks for to escape poverty. To start new adventure, I wish only to find what every ambitious man looks for. To zní jako zlato. Že chce najít zlato. Jinak teďko musíme splnit tohle, protože my se to určitě nedostaneme. Ty každé dveře určitě ty povedou jinam. Spadl jsem do oceánu a nenaučil se plavat. Jsem tři stopy pod vodou. Ježíš fucking feet, ty vole. Zasraná, ty vole, anglická ta... Anglické směrnice, ty jo. Americké, sorry. My only wish is to have that which we've had for all of our lives. For now it's absent will kill me. Vzduch. Asi. Já přesně nevím, jak ono to, jako podle čeho se mám orientovat, jestli se orientuju podle dveří, nebo se orientuju podle tohle, anebo podle všeho. Prostě podle toho, na co to sedí, protože teďko tam určitě vzduch. Byl jsem zachráněný skupinou těch sailorů, námořníků, ale jsme ztracení a já můžu jenom následovat světlo na konci schodů. In the Ursa Minor's constellation in the night sky. Oh fuck, tak to teď si nejsem jistý. Found the light of the stars in the Ursa Minor. Možná oheň? Jakože světlo? Nevím, to teď si fakt nejsem jist. Furious storm sank the boat. Takže zuřivá bouře potopila loď a brzy budeme pod vodou. Desperate moments, I only focus on finding something that will keep me afloat. OK, to zní jako, co ho udrží nad vodou. Dřevo ho udrží nad vodou. I'm floating alone adrift in the open sea, I guess at the horizon, hoping to catch the glimpse of the seagull flying in the sky. Takže splavu někde sám nad vodou, po oceánu, dívám se na horizont a doufám, že najdu, nebo že uvidím nějakou část, nebo glimpse, nějaký záblesk, to zní asi tak, záblesk nějakého racka letajícího v... oblacích. To je hlína, ne? To asi ne, to bude hlína, ne? Hlínu jsme ještě nedělali. Myslím, to je hlína určitě. Jo, probudil jsem se na prázdném ostrově. Blíží se noc a musím udělat něco předtím, než bla bla bla, takže oheň. Dny utíkají a nevidím žádnou známku lodě na horizontu, umřu tady, jsem si tím jistý. Předtím, než zavřu oči navždy, tak si přeju naposled se podívat na zacházející slunce a horizont ještě jednou. Ty vole, na jakou stranu zachází slunce? West je západ, takže east je východ, že? Země vycházejícího slunce, to je east, takže to bude tady. Fakt, to bylo špatně. Tak znovu. Hmm.
Počkej, cože? Co tohle to je? Sakra, co tohle to bylo? Zachráníme, já jsem ztracený, nasadu světlo po schodech. In the night sky. Do prdele, co bylo tohleto? Já nevím, ty vole, nebylo to tohle? Kámo, a teď vůbec nevím. Ne. Do prdele. Teď to bude furt dokola, tyjo, když jsem to jednou spletl. Kurva drát. Tady je vzduch. Já si to musím psát, ty vole, protože jestli to ještě pojebu znova, tak budu úplně na prášky z toho. Takže počkej, asi vytáhnu mobil, vytasím. A budu si to normálně psát všecko, ať prostě neudělám chybu. Takže první je zlato. Další je vzduch. Další je... Minor constellation in the night sky. Teď přemýšlím, není to třeba north? In the night sky, vzduchy být nemůže, není to třeba tohle? Já teď fakt nevím, tyjo, já nevím přesně, co hledám. Takže asi north, bych řekl, možná. Dobré, dál je... Fully desperate to focus on a finding that will keep me afloat. Tady to je dřevo. Tohle jsou dřevěné? Jo, že? Jo. Takže další je dřevo. Potom je to... potom je to země. Ne. Země. Potom je to co? Potom je myslím oheň, ne? Potom je oheň. Dále je to... Ne, počkej! Já jsem neměl kouknout na vycházející slunce, já jsem kouknul na zapadající slunce. Takže to není east, já jsem měl na west se podívat. No počkej, a proč tu není napsané west, proč je tu napsané jenom N, S a O? Proč je tu jako O, nechápu. OK, mám to. Takže jednu jedinou chybu jsem udělal. A tu jsem mohl ještě napravit úplně dobře. Ty vole, já jsem debil, fakt. Ono jich tu je víc. Fucking with me. No víš, kde mám tebe, brácho. Víš, kde tě mám. Dobré, no, tak to jsem ani nepotřeboval psát, to není tak těžké. Jenom, já jsem jenom na konci udělal chybu, že mi nedošlo, že já hledám vlastně, jak už jsem říkal, já nehrám východ slunce, ale setting sun, že jo? Já jsem to přímo řekl a přitom jsem udělal opak to, co jsem měl udělat. Jsem hledal prostě zapadající slunce, že jo? A ne, setting sun, zapadající slunce, ne vycházející. A jsme v nějakém bunkru. V jakém bunkru? Co to má společnost s čímkoliv?
the fuck? Co to tady je? Kde to jsme? Bertram, vole. Nějaká nemoc, protože se to dostává přes nějaké suity. Nejdřívím je špatně a zvrací, potom se začne jejich kůže jakoby pálit. Začnou být violent, nebezpeční prostě, že začnou jako zuřit prostě a začnou dělat věci. Ztratí schopnost poznat ostatní. Všichni ti, co se jim to stalo, tak jsou, se o ně starají v skryté místnosti. Přivázali jsme je postelím, ale něco divno, něco nečekáno se jim začalo dít. OK, ti pacienti se spojili dohromady prostě. No prostě, že se sloučili dohromady prostě s kovem kolem nich a prostě medical equipment. Nikdy jsem nic takového neviděl. Tenhle fenomenon je nějak spojený s radiací těch vajíček a dělá z nich monstra. OK, takže to je vlastně to, co tady se děje všude kolem nás. Je tohle to všechno nějaký test? Máme se nějak... máme tohle nějak zvládnout, aby jsme byli zachráněni? Co to sakra je, kámo? Jakože radioaktivní suit hazard suit nepomůže od toho, co se tam dělo, ty vole. Mě zajímá, co to je za vajíčka, tyjo, to je pěkná sračka. Report about Tusmius tribe. Okay, to je nějaký Tusmius, co si, to je nějaký kmen. Byl nalezen na konci 15. století. Na ostrovech na západu Kanady. Hlavně jedinec, nebo to, co hlavně dělali, bylo rybaření. A je dost zajímavé to, že nějak, že unlike, jak řeknu unlike v češtině, že na rozdíl od ostatních, na rozdíl od ostatních kmenů tohoto, této doby, tak ty smuní prováděli rituály obětní. Podobné těm, co dělali Májové nebo Aztékové. Podle prvních průzkumníků, poslaných Johnem Cabotem, ti lidé se obětovali nějaké dva bratry, dvojčata, aby obětovali jich krev podzemnímu bohovi, který podle legendy bude znovu zrozen a přivede dvojitost zpátky do tohle světa. Já nevím, co přesně je duality. Dual je vlastně dvojité něco, takže teď nevím, jestli to má, jaký to má překlad do našeho jazyka, dobrý nějaký. Připomeně, co to tady máme? Stříkačka naplněna nějakou modrou látkou. Dobře. K čemu mi to bude? Co ještě jako potřebuji vůbec udělat? Napadá někoho něco, protože já si absolutně nejsem jistý, co teď můžu udělat. Musíme, budeme asi vyřídit to posledního týpka a pokud mě nenapadne něco v průběhu hraní, tak... asi budu muset mrknout na video nějaké, protože... Passage. Protože já si nejsem jistý vůbec, co máme, co teď mám jako dělat s tím. Nějaká modrá injekce. Tak jo, otázka zní. Kam nás tohle to zavede teďko? Ke schodům? Cool, tady. No, znova tam chodit nebudem, pro jistotu. Tyhle schody vedou kam? Já se potřebuji teď ujistit, jestli tady nahoře už nic není. Injekci zatím nepoužijem. Určitě. Tady je ten save, že? Jo.
Jo, dobré, takže tady už nahoře nic jiného není, protože tenhle safe house je hned vlastně na začátku toho podzemí, což znamená, že musím jít zabít tam toho typka a mrknout se, jestli tam něco není u něho. Kolik máme ještě nábojů, by the way? Poslední tři. Přemýšlím, jestli ho zkusím umlátit, ale to asi nebude moc efektivní. Ale tak hej. Tak ho prostě. Naser si. Úplně nesnáším ty zvuky tady. Co to tady? Wow! Ne, tohle je zkrátka. Tam dozadu, tam nic není, ne, tady. Tady leva, tady nic nebylo. Jo, to byly jen ty bedny. Dobré no, tak jdem vyřídit toho posledního zmetka. Mauzolem už jsme dole prošli, prošli jsme už i tu zamčenou místnost, takže už jsme prostě prošli všechno, snad. Teď už musíme jenom zjistit, co s těma věcma. Máme medailony, máme nějakou syringe a nevím, k čemu všemu to mám. OK, to je blbej nápad. Krávo pitomá. Ty vole, danger, no to jo. Dobré, no, tak to byla moje chyba. Jsem kvůli tomu použil tyhle lékárničku. Ale potřeboval jsem to zkusit aspoň. Abych zjistil, jak moc useless to vlastně bylo. Tady nemůžu nic dělat, tady něco musí být. Someone must have preached from here. Tady s tímhletím dělat něco můžem? Nevypadá to tak. Tady možná? Tudma jsem šel minule? Nebo jsem se odsud vrátil, šli jsme tady, Hidden Meeting Chamber. Ne, tady jsme už tež byli. To jsou ty vajíčka. Ne? To vypadá jak ty vajíčka. Tady to není, tady je nějaký ten Hidden Room, ale tam nic není. Ještě dál tu něco musí být. Něco nedochází. Nemyslel jsi mi něco dole třeba? Tady je to mauzoleum. Přemýšlím, jestli třeba ještě nahoře jsme něco nenechali. Možná, že se budu muset vrátit nahoru. Tohle bylo na otevření té brány. Té cesty dolů. Tak, jsme zpátky. Udělal jsem menší střih. Nevím přesně, kdy to ještě střihnu, ale chvilku jsem bloudil dole s tím, že jsem se snažil přijít na to, co mám udělat. Potom, co jsme vlastně našli tady tu injekci, což... Je nějaká protilátka, ok. Teď jsem si to přečet actually, takže to je nějaká protilátka, tak to asi zatím nevyužiju. A tady ten necklace, jsem se koukal na video a mně to nedošlo, ale vlastně to není tak dlouho zpátky, co jsme zjistili, kam vlastně tato věc aj pasuje. Protože vlastně může mít zpátky do pokoje tady, od těch, od té holčiny. Naser si. Bože, to řve vždycky, jak se tam objeví ten duch, nebo co to je za mrtku, ty vole. God fucking damn it. My to můžeme položit sem totiž, jo. A já jsem o tom i mluvil v tom dílu, že budeme potřebovat nějaký tady něco, nějaký symbol, něco, já nevím, co to je. Že jo, no, něco, co to je, to jsem neříkal, říkal jsem, že třeba symbol nějakého měsíce a slunce možná, já nevím přesně, co jsem už říkal, každopádně to je tady. What is this? I know this song. I know it.
It's the song my sister and I used to listen to when we were children. My sister Anna. I remember. I am Emma, the girl who fell from the bridge 14 years ago. All this time, I've kept the traumatic memories hidden inside my head, but this song has set them free. Anna, you have been alone in the dark this whole time. I don't know if you are still there, but I promise I will do everything in my power to find you. It's time to find out what's behind the vault door in the sewers. Okay, trochu reveal. Není možné. Ale my nemůžeme dolů, my potřebujeme oko. Metal fishing with sharp point. Takže my jsme jakoby spadli z nějakého mostu, ha? Kde zeberu to oko? Dobré. Kde je nejbližší safe room? Dneska to stačí. My jsme kde? Tady. Hned tady v sewing roomu to můžeme uložit. Jestli tam ta děvka bude zase a bude hřvát jak svině. No to si myslím, ty vole. Já nesnáším ty zvuky, ty. Jo, uložíme to tady. What the fuck? Teď jsem to chtěl Nah, bro. Nah, you cannot do this. What the fuck is this shit? Kde je? Proč ty byl mrtvý? Kde je? Fuck this. Dentist room. Jo, jinak jo, věděl jsem, že tady za tím obrazem něco je, proto jsem se taky k němu šel podívat, jestli tu dá něco stisknout, ale jako nevěděl jsem, jak se to otvírá, ale tohle mě trochu děsí. Kde je ta mrtvola? Jestli mě přijde vyděsit, tak I swear to God. Meeting room je tady. No nic, jdem to savenout. Vyjdeme a půjdeme doprava. Jestli tu bude ten duch. Ne, si myslím, vole. Jo, to je vlastně tahle místnost. Jsi říkal, kde vlastně jdeme teďko. Tak jo. Máme novou tejpu. S dentistou nějakým. A něco mi říká, že budeme potřebovat ten fishing hook tam. A tím pádem bych potom už věděl vlastně, jak dohrát celou hru, protože pak už stačí jenom... A ok, mám dva broky poslední. Jsem mírně v prdeli. Dummy. Fuj. Dobré. Tady to dneska zapíchnem. A uvidíme, jak to půjde příště, no. Ej, doslova 30 sekund před koncem videa mi došlo místo na disku, to chcete. Tak, hit. A přemazáváme co, tenhle safe. Okej, žádné vyprávění. Dobře, proč taky jo, že? Tak jo, děkuji za sledování a budu se nás těšit u dalšího dílu, popřípadně nějaké jiné série. To je zatím čus.